Ahoj, máme 23. čtvrtek. Jasmínka je ve školce, máme ráno. A já jsem se cestou domů šla zeptat ještě tady v obchodě, jestli ji neberu. Tak mi akorát řekla, že takhle ty ranní směny mají nabušený a že teďko ještě přibrala další brigádnici, už tam jako nikoho nenacpe. Říkám, tak díky, bohužel nic. Teď jsem teda šla, že se mám zkusit zeptat ještě na jiných pobočkách, které jsou tady blízko, říkám, super. Takže teď konc vlastně jsem přišla domů, musím si dát nějakou snídaní, dám si prášek a připravím se a půjdu na oční. Tady chci ještě vytisknout jeden papír pro tu doktorku z té reumatologie a najím se a půjdu, no, takže jsem z toho taková přišla. Ještě jsem dostala krámy, takže jsem úplně K.O. přejeta. Nejradši bych zalezla do postele, byla tam celý den, spala, ani se nehla, s teplým čajem, knížkou, no, ale bohužel, takže Jasmínka spí ve školce, takže díky bohu mám čas, takže na tom očním se nemusím stresovat, že pro ní musím ve 12 dojít. Takže předpokládám, že tam budu čekat, protože nevím, jestli jakoby jsem objednaná, nebo ne, protože jsem jí psala minulej čtvrtek, pátek a nebo předminulý možná už, no já nevím, no, tak prostě nevím, jako jestli jsem objednala, nebo jestli mě tam nějak městnala, nebo jak to bude. Ale počítám s čekáním, takže tak, a co víc, no, takže zase se ohlásím někdy jindy. Nečekala jsem, že to s tou prací bude tak těžký. No, vlastně ještě se chci podívat, tady je Kaufland, Lidl a tak. A tak se podívám na internet, jestli tam nejsou nějaký pozice vypsaný, nebo tam skočím osobně, no. Ale jakoby prostě potřeba bych dělat někde třeba jenom na kase, protože nemůžu zvedat hodně prostě těžké věci a myslím si, že i kdybych jako doplňovala, takže mě to prostě potom bude bolet břicho a prostě jak budou ty léky a tohle to, tak prostě pro mě bylo lepší jako dělat jenom na kase, ale Lidl, tak myslím, že v Lidlu prostě nesedíte jenom na kase, že tam děláte jakoby všechno a pak na zavolání třeba jdete na kasu, takže to by pro mě jako asi byl lehčí problém, no. I když jako práci potřebuju, tak ale zase nějakou, kterou dokážu udělat a ne, že pak se z toho budu 3 dny zpamatovat. No, takže tak. Tak, přišla jsem z oční, zase vidíte očko jako kočka. No, takže novinky jsou takové, že je to víceméně v pohodě to oko, začneme zase snižovat, takže podle mě to pak se bude zase zhoršovat, jako klasicky. No, a ještě moje doktorka otěhotněla, takže příští návštěvu se uvidíme naposled a pak mě předá někomu jinému, takže pro mě škoda, ale pro ní je to štěstí, že jo, tak jí to budu přát. A nebo z toho smutná, že už ji mít nebudu. Jo, trošku budu. No a teďkonc teda udělám štrudl a potřebuji si dát něco k jídlu, nevím co, takže něco vymyslet, co bych si mohla rychlýho dát, protože Jasmínka bude mít oběd ve školce, bude tam spát, bude mít sváču, takže to by měla být na 1. A potom po 3. hodině pro ní půjdu a půjdem ke kamaráte na návštěvu. Doufám, že to bude v pohodě ta návštěva, že se holky budou chovat k sobě hezky. A že to proběhne dobře. A no, to je asi tak všechno, no. Co bych vám tak řekla, zkusím natočit recept. Bude to takový štrudl, budu dělat asi z toho kompotu hruškovýho. Takže jdem na to. A ještě si topnu e-shop a mezi tím tam chci něco pořešit, vymazat ty pytlíčky, které se mi včera podařilo prodat a tak a můžu tam pak nafotit třeba větší nebo tak prostě nějak to udělat, podívat se tam na něco, tak. Takže tak, ahoj.
dokonce si nějaká paní objednala troje kaloty, takže jsem teda dost šťastná, že to mi přijde 190 korun. Každá koruna se hodí, takže díky. A rychle to teda dozbalit, až to rovnou odnesu na zásilkovnu a pak půjdu pro jasmínku do školky. Takže vám ukážu, jak to balím. A mám zbalenou tašku už krenče, který tam nesu taky nějaký věci. Ještě přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněla. Jinak jsem stihla i e-shop udělat a upíct ten štrudl. To vlastně tam budete mít a i recept. Takže docela jsem šťastná, že jsem všechno stihla, co jsem chtěla. Akorát jsem nešťastná, že mě trošku začíná bolet břicho, takže doufám, že Jasmínka bude v klidu a nebudu se s ní muset nějak rozčilit, protože bych radši nějaký klidnější režim, než se s ní nějak dohadovat a furt na ní nebo jí nosit, nebo prostě i mluvení mi dělá docela potíž, takže jdu to rychle zabalit a vypravuju se za Jasmínkou a za Renču a za Nelinkou. Tak já to oblečení vždycky radši balím ještě do něčeho igelitového a mám tady připravenou tady tuhle z tu krabici, tak doufám, že s tím nebude problém, že to dávám potiskem ven, ale když jsem viděla, co se v té zásilkovně co tam nosí i jiný lidi, tak myslím, že doufám, že s tím nebude žádný problém, protože v těch pravidlech bývalo, že i když teď jsem koukala, že jsou taky trošku pozměněný nebo doplněný, že máte dát jakoby čistou krabici a ne s potiskem. Tak doufám, že to bude všechno v pohodě, že se mi to nevrátí. Tak, balíme. S tom házem vizitku. Reklama je třeba, že jo? Tak. Cože jsi? Gepardová kočka. Ježíši Maria. Máš šatičky a sukínku a ty punčošky. Tak jedeme tímhle výtahem a tady má i datum, i čas, to je úplně hustý. A vypadá to tady jak v nějakém baru. Jasmíňa. Patronula. Vidíte? Čas, datum. Bezva. Tak přišli jsme od Renči a dostali jsme tam zase trošku oblečku. Takhle sukinku, kraťásky. Tady máme vrácenou hračku, tak přemýšlím, jestli to dát na swap nebo to nechat pro nějaký děťátko. Když jsem vlastně říkala, že jsem se rozhodla neschovávat nic, tak mám teď dilema, co s tímhle. Tady máme jednu věc, kterou mi dala a tí swapnu. Tak, tričko. Tady máme tak ještě další tričko s krátkým. A s takový medusky se mi hrozně líbilo. Tak. Sukínku. Pak ještě takovéhle tričko. No. A to je všechno. A tady mám pak ještě léky z lékárny. Ty nový. A nový jsou tady. To je to železo. A tady je tohle. Kalcium, vitamin D3. A ještě tady ten jeden prednizonek. No a to je všechno. A tady ještě Jasmínky obrázek ze školky, abych vám ukázala všechno. Tada. No a teďko se jdeme koupat. A ahoj, mějte se moc krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj, díky, že sledujete, jsme za to moc rádi.